Čau, tady Koťák, vítám vás u dalšího videa, tentokrát o cyklistice. Jakožto sportovní odborník jsem se zamýšlel nad tím, kdo dneska v 21. století dobrovolně vleze na kolo. A tak jsem se rozhodl, že se na to zeptám nadějného českého profesionálního cyklisty, kterým je dráhový mistr Evropy Petr Kelemen. Čau Petře. Čau, tak povídej, co by tě na cyklistice zajímalo? Kolo je pořád dopravní prostředek, takže jízda na něm je vlastně dost nebezpečná věc. Jo, tak určitě jako každý sport, akorát ti můžeš předejít třeba kvalitní helmou nebo různýma chráničema, když teda jezdíš na horském kole. A je určitě důležitý předtím si zkontrolovat, jestli nemáš povolené nějaké věci, jako jsou třeba řídítka, brzdy anebo kola. A určitě je výhodnější jezdit po stezkách, cyklostezkách, které v Česku hodně rostou, když se vyhneš vlastně běžnému provozu. V porovnání s fotbalem nebo s hokejem, kde jsou ty kluci nagelovaný a všechno to vypadá tak pěkně, je tohle to trošku jako, co není to úplně cool? No, ale to vůbec není pravda, že jo? Tak dneska na kole ti jezdí každej, jak u nás, tak i v zahraničí. A určitě jako těch diváků je, jak na trase, jako když jedeme, nebo u televize je určitě víc než na nějakým stadionu, který je prostě takový obyčejný. A určitě bych radši vzal nějakou hezkou holku, že jo, na projížďku na kole, po přírodě nebo tak, než jako někam, že jo, na stadion. Jo, to je vlastně pravda, čeče. OK, souhlasím, že to může být docela populární sport, na druhou stranu je strašně nepraktický. Oproti autu sedneš, loket z okna, všude jsi brzo. Pohoda. Chci jenom loket z okna, loket z okna, chci jenom loket z okna, loket z okna. Tak já nevím, jestli tě to furt baví jezdit v tom autě, popojíždět kolonama. Já si ráno radši vemu kolo, projedu si na pohodu mezi tou kolonou aut, udělám něco pro svoje zdraví, dojedu včas. Jako něco na tom je, no. Na druhou stranu, ty tvoje kola stojí jako auto, takže to je vlastně extrémně drahý sport a můžou si ho dovolit jenom hubený milionáři jako ty. Tak já si to úplně nemyslím, jako myslím, že dneska kolo seženeš za pár tisíc. Jako určitě tady to kolo, jako co fasujeme, tak stojí až čtvrt milionu a víc, že jo, ale jako na ten začátek, než se prostě někam dostaneš, tak si myslím, že kolo za pár tisíc ti úplně postačí. Jestli tyhle ty kola fasujete, tak se okamžitě stávám cyklistou dobrovolně.